Ahojte, já vás vítám u dalšího videa série Walkthrough ve hře Conan Exiles, konkrétního DLCčka Isle of Siptach. Momentálně se teda nacházíme na pěkně rušném místě, pročteme si tady tu desku. Nemusíte se bát, ona není u všech vaultů, jo, tak abyste zbytečně nezmatkovali, že jste někdy něco opomenuli, většinou tam je zase jenom nějaký příběh. Tak, v tuhle chvíli se nacházíme přesně na tomhle místě. Ten vault se jmenuje Bastion of the Bad Demons a je to v podstatě zase skoro stejný jako Volary of the Jill anebo Volary of the Harpy. Říkám podobný, protože ty monstra nebo spíš ta rasa, který ten vault obývají, tak mají podobná komba, a vlastně totožná komba a jsou si docela podobní. Na začátku zase můžete najít teda nějaký kruh nebo kolečko, kde se naučíte tu dekoraci konkrétní, kterou si můžete vystavit teda zase u vás doma. Je to vždycky tady někde na začátku, opřený na zemi, ve vodě. Tím, že šloupnete na ten button, tak zase pustí vás to dál do dalších místností. Tady ten vault Bastion of the Bad Demons je pro mě vizuálně jeden z nejhezčích, jenom kvůli tomu, a jaký barvy tady hrajou, fialová, červená, modrá. Je to takový hezký, teplý. No a tady už máme toho netopíra. Jo, můžete si všimnout, že komb má úplně stejný jako harpie. A nebo tam ten zmutovaný. Zatočí se, odhodí vás, zatočí se mu hlava. To je tier 1. Pak je tady tier 2. Poznáte to v podstatě podle barvy očí. Jedny mají červený oči, druhý mají žlutý oči. No a ten s červenýma očima je odolnější a ještě lítá, to znamená, že vás může odfouknout svými křídly. Tady ten vault patří zase k těm, řekla bych, lehčím, i přesto, že to může působit jako právě kvůli harpím jeden z těch těžší. Ale není tomu úplně tak. Je to úplně v pohodě. Dokonce si myslím, že byste to mohli zvládnout i sami bez nějakého vašeho pomocníka. Můžete si všimnout, že ta jejich životnost je skutečně mizivá. Jo, tady už máme ten tier 2 s červenýma očima. Jsou i tmavší, možná jsou takový drobnější, ale jsou teda odolnější, takže se nenechte zmýlit. Můžete si ale všimnout, že oni nemají tak silná komba jako třeba ty harpie, že by vás odfoukli a vzali by vám nějakou tu staminu nebo docela velký kus života vůbec. Jo, můžete si všimnout, že jsme se ještě ani jednou nehýlovali, dostali jsme docela dost hitů, ale stejně jsme vlastně skoro 100%. Co se týče lootu, klasika. Z každého zabitého můžete získat Decaying Elderium, ale moc často se to nestává, bohužel. No a když potom použijete krumpáč nebo Skinning Knife, tak dostanete zdroje, které jsou charakteristické pro tuhle konkrétní rasu. Tady ten vault se bohužel neřadí k jedním z těch chytrých. Neskládáte tady žádný pucle, nedáváte dohromady žádný hádanky a v podstatě jdete pořád rovně, nehledáte ani nějaký nový cesty. Akorát, že tam máte jakoby spoustu jiných místností k prozkoumání, jenom kvůli tomu, abyste tam prostě zabili nějaký schovaný netopíry. V truhlách potom najdete zase standardně ty zdroje, stavební materiály, které jsou dostupné úplně běžně na té mapě, takže za mě nemá cenu si tady nějakým způsobem zabírat inventář. No, jdeme dál. Tady máme zase Legendary Chest, legendární truhlu můžete otevřít jenom legendárním klíčem, který můžete dostat z legendární kreatury mimo vault. To znamená, že například ten klíč můžete dostat z Red Dragona nebo ze Zeleného draka, už tady mixuju češtinu a angličtinu, nebo ze Sentry Prequeen. A nemůžete to dostat úplně ze všech třech lebek, jo? Neznamená, že když uvidíte tři lebky, že 100% dostanete Legendary Key, je to zase rozdělený jako Fixed Lands na Legendary Boss a Legendary Creature. Takže bacha na to.
Přičemž vy už jste viděli v nějakých předchozích videích o Vaultech, že v těch truhlách stejně nejsou zbraně, které by za něco stály. Dokonce jsme přišli na to, že už tam nebývají ani ty bonusy, které jsou právě v Exiled Lands a kvůli kterým ty legendární weapony chcete mít, protože tam jsou nadstandardní bonusy, který vám třeba Blacksmith nedá. Takže za mě ta motivace zabíjet ty tři lebky nulová. Možná jenom kvůli expu. No a jdeme dál. Jo, vidíte, že to není žádná věda, jdete prostě rovnou za nosem, přičemž zase tady to můžete obejít. Tamhle se naučíte sošku vlevo ode mě. Já už ji umím. Takže tam nejdu a můžeme se podívat do další místnosti, která je zase zbytečně členitá. Na druhou stranu chtěli to mít aspoň pěkný, takže OK. Dost často mě ty čestky spíš zdržujou, než aby mi vůbec něco dali v těch vaultech v tom Isle of Sipta. Tak, tady jsme to vyčistili, takže jdeme dál. Už se chýlíme ke konci, tamhle na nás čeká bosisko. Tady to je jeden z těch kratších, menších vaultů. Navíc ty netopíři jdou celkem rychle zabít, takže se tady úplně jako zbytečně nezdržujete, bych řekla. Je to takový rychlý svižný. Co se týče expu tady v tom vaultu, tak je to naprostá klasika. Jeden netopír vám dá cca 8000, takže jako lepší než mimo vault, ale není to úplně nejlepší, jako třeba goblinoidi nebo gremlini, který vám dají téměř dvojnásob. No a jdeme na pana Beta. Zase pro nějaký ty záběry hezký. No a teď už to nechám. Jo, vidíte, zase tři lebky, uhodil mě celkem dost a nemám ani polovinu života. Vidíte, zase tři lebky, uhodil mě celkem dostkrát a nevzal mi ani půlku života. Vedle toho můj troll ho uhodil už párkrát a naopak mu teda půlku života vzal. Můžete si všimnout, že tady ten netopír má zase úplně stejný komba jako paní Harpě. Zase trošku mě mrzí, že si s tím vývojáři nedali trošku víc fantazie. Já to chápu, bude to vypadat stejně, tak to bude mít i stejný komba, ale myslím si, že hráčovo srdce by zaplesalo, kdyby tam bylo projeveno trošku víc té fantazie. Navíc jako co to má za smysl, když to útočí úplně někam mimo. Co tady budeme mít? Dobrý, alchemical base, jupí. Jo, bývalo jich 500, ale tady tím taky neopovrhneme. Tak tohle přeskočím, než se uvolním. Uvolněno, vysypaný kapsy, jdeme dál. Teď vás čeká teda poslední místnost, kde vám nehrozí vůbec žádný nebezpečí. Nezapomeňte se mrknout do koule, která vám prozradí příběh právě téhle rasy. Co se tam stalo, proč se tam stalo, kdo je mučil, trýznil nebo naopak. V poslední řadě vás teda čeká legendary čestka, kde sníte si Jill, vezmete si Eldarium, potom nějaký poklady, o který byste ještě případně měli zájem. Potom vždycky další dvě česky, ve kterých je skoro vždycky nic. No a v poslední řadě se teda naučíme recept na netopíří armor a netopíří zbraně. Mrkneme do featu, sakra, vždycky zmáčknu escape. Mrkneme do featu. Zkusíme napsat jenom bet. Kouknem na to. No a co se týče toho armoru, tak tady je zase teda jenom helma. Zbroj a výzbroj
netopířího Valtu nás nějakým způsobem neohromily. Možná by tam byly zajímavý bonusy, ale na to úplně nechceme plýtvat našimi materiály, takže to ani nikdy stavět nebudeme. OK, takže tohle byl Vault Bastion of the Bedemons. Já díky, že jste byli se mnou a budu se s váma těšit u dalšího pokračování. Mějte se. Čau.